Krásné sobotní dopoledne, vítám vás tady na gymnáziu Příbram. Jsme velmi rádi, že jste si k nám našli cestu i v takto brzkých ranních hodinách a že jste tady na workshopu Jakuba Železného. Jakub Železný v současné době vedoucí moderátoru zpravodajství České televize. Pokud si Jakuba Železného nechcete rozhlobit nebo rozhněvat, neříkejte o něm, že je nekorektní, ale pokud ho chcete potěšit, pozvěte ho na projekt, jak se dělá televize s Českou televizí. My jsme tak udělali už dvakrát a jsme za to moc rádi a jsme moc rádi, že ho tady máme. Pokud máte nějaké otázky, samozřejmě se ptejte se tak, že se přihlásíte, my k vám přiběhneme s mikrofonem a pokud nás sledujete prostřednictvím online přenosu, tak můžete opět využít platformu slide.do, jmenu jak se dělá televize a ty nejzajímavější otázky vybereme a ukážeme a zodpovíme. Děkujeme a užijte si workshop o moderování a retorice. Děkuju. Já teda, jestli můžu, tak můžu dostat do toho monitoru tu prezentaci? Skvěle, výborně, děkuju moc. Tak, no, já vás samozřejmě taky tady vítám. Pokusím se vás úplně nenudit za tu hodinu a půl, co máme spolu strávit, ale začnu trošku jinak, začnu trošku omluvou, protože já jsem měl včera docela těžký den a začnu jako takovou jako rétorickou vzpomínkou. Já jsem včera poprvé v životě řečnil na pohřbu, protože mému kamarádovi zemřela sestra. A jestli se budete někdy živit mluveným slovem, tak vás ujišťuji, že není nic složitějšího a těžšího. Takže mě to docela sebralo, tak jsem takový ještě jako napůl neprobuzený, protože jsem opravdu to pak musel hodně dospat. Tak se omlouvám, že budu takový jako malinko přijetý parním válcem. Prosím, není to po žádném večírku, já na žádné večírky nechodím, alkohol nepiju, takže opravdu jsem jenom unavený. Já jsem si chtěl připravit nějakou konkrétní prezentaci, ale nakonec jsem si řekl, že použiju tuhletu, kterou mám takovou univerzální, která je univerzální a ve které mám vlastně všecko, co chci vždycky na podobných akcích říkat. Plus mám ještě jednu, kterou jsem vypracoval speciálně pro workshop, který jsem dělal na Colors of Ostrava, tak mezi těmi prezentacemi budu přepínat. Ale vzhledem k tomu, že jsem tady byl uveden způsobem, jakým jsem byl uveden, tedy že nemám rád, když by někdo o mě řekl, že jsem nekorektní, tak to uděláme ještě úplně jinak. A děláme to tak, že já vám na začátek něco pustím, jo. Já vám na začátek pustím 3 minuty jednoho rozhovoru a ukážu vám, jak já si představuju moderování a co se také moderátorovi může v takové situaci, ve které se třeba někdy ocitnete. Mluvám se za reklamy, ale jsem první. Premier League. Tak, ukážu vám záznam z pořadu, který se jmenuje Události komentáře. Bude to slyšet? A ne. Bude to slyšet dobře? Omlouvám se. Možná mi nějak technický support bych potřeboval. Je to z toho Chromu. To zkusím pustit, jestli to bude v pořádku. Brzo po volbách, 3,5 měsíce, ne. Po 3,5 měsíce. To asi ne, protože já potřebuji pouštět víc videí, tak to bych potřeboval mít vychytaný tohle, to moc se omlouvám. Jdeme to řešit, fungovalo to, ale... Ano, hlavně znám tuhle tu větu. Jestli někdy budete moderovat něco třeba pro někoho, třeba nějakou konferenci, tak ta věta, my jsme to měli vyzkoušený, to je věta, ano, to je věta, za kterou už několikrát jsem málem se stal pachatelem trestného činu. Násilného. Protože na všech akcích platí, že moderátor, řečník a zvukař jsou 3 nejrizikovější faktory. No. Nebo to můžeme udělat bez těch ukázek samozřejmě, ale mám 3 ukázky, tak jsem předpokládal, že to bude gro té mé prezentace, protože není nic lepšího, než ukázat si věci na praktických příkladech. Tak ať tam nejsem já, jo, jestli mě můžete dát do toho monitoru, super. ...měsících ministry je podle předsedy sociální demokracie. To asi ne. Já se moc omlouvám, tak to...
tak tam dejme... sociální demokracie zaznívají i hlasy, vlastně, že by třeba směrem právě k Jiřímu Zimolovi mohla být vyslovena jakási nedůvěra. No. Spíš mě to nevadí, ale spíš pro účastníky. To je tak jako, že pak člověk je na takových jako 60% toho, co chce udělat. Teď nejsem si, že vůbec pro jistotu. Já se fakt omlouvám. Ideální vztah vedení ČSSD k platformě Zachraňme ČSSD. Tak jestli... Tak nic, uděláme to jinak, to nepůjde. Jo, tady se budeme teďka trápit společně, tak to asi ne. Přiznám se, že na to nemám úplně sílu. Dobře. Tak jo. Dobře. Netuším, kde je to tady. Výborně. Tak. Začnu jinak. Co je podle vás moderování? Budu rád, když to někdo zkusí definovat. Vůbec se prosím nebojte. Definice ještě neznamená, že je to jediná správná definice. Každý může mít svoji definici. Prosím. Přiblížit člověk v danou situaci. Výborně, proč ne? Skvěle, dobře, může být. Ještě někdo? To je vlastně jeden z aspektů toho moderování. Jedna z rovin toho moderování je přiblížit člověku tu situaci. Nemám s tou definicí problém, ale není úplná. Řekl bych, že není úplná. Prosím. Projev, uvádění, fajn, bezvadný. Dobře, může být. Tak jo. Bavíme-li se o televizním zpravodajství, tak moderátor je nepochybně vždycky tou stěžejní, nejviditelnější tváří televizního zpravodajství, no protože je to ze své podstaty ten nejviditelnější, protože on je ten, který má být vidět. On zprostředkovává vztah mezi nějakou televizí, řekněme tedy televizní organizací, mezi obsahem, mezi tím, co má předložit, jak bylo správně řečeno, tím týmem, který to připravuje, a to všechno na jedné straně, a televizním veřejností na straně druhé. On je tím pojítkem. Já to říkám proto, že to vlastně takováhle definice moderátora je možná trošku jiná, než ta, kterou se někde dočtete. Kde se dočtete, to je pak to další, ten další odstavec. Ale já to říkám na začátku, protože to je to, co by si měl každý moderátor uvědomit. Že on je tím posledním vojákem na té výspě. Protože to, co řekne ten moderátor, tak vnímá ten divák tu televizi. Mnohdy ten moderátor je člověk, kterého ti diváci vnímají mnohem víc než kohokoliv jiného. Mně se třeba stalo jednou, že mě jeden pán obvinil z toho, že jsem něco nekorektního, takové oblíbené slovo, řekl před lety o něm v televizi. A já jsem se mu snažil dokázat, že to nebyla pravda, že to zaznělo v reportáži. To, co se mu nelíbilo, zaznělo v reportáži jedné kolegyně. A on mi to pořád chtěl dokázat, tak jsme si zavolali a on mi řekl, no já jsem to neviděl, a viděla to moje žena. A říkám, tak mi dejte k telefonu. Tak mi dal k telefonu svoji ženu, to starší paní už, a já jsem jí říkal, tak já vám to pustím. Takhle jsem dal k tomu i vysílání, nám to teda šlo, k monitoru jsem dal, nebo k tomu reproduktoru jsem dal ten telefon. Slyšela jste? Řekl jsem to já, paní se rozplakala, strašně se mi omlouvala, já jsem jí říkal, neplačte, nic se nestalo. Já to chápu. Ta paní prostě vnímala mě jako moderátora a vůbec si neuvědomila, že já jsem uvedl nějakou reportáž, ve které teprve zazněla ta věta, která se jim nelíbila, která údajně nebyla úplně korektní vůči tomu jejímu manželovi. Byl to pán, který měl dostat od prezidenta Zemana vyznamenání, když prezident Zeman poprvé vyznamenával, takže už je to 5 let vlastně. No, ten důvod byl prostý. Oni prostě vnímali toho moderátora. On byl to pojítko pro ně. To byl ten člověk, s kterým oni denně přicházeli do styku, protože denně ho mají takzvaně v obyváku, jak se říká. Proto to říkám jako to první, že to je to důležité. A samozřejmě, pokud bychom se měli bavit už profesně, tak nevím, jestli na to dobře vidíte, je jakýmsi průvodcem vysílání. Má finální regulační a řídící roli. On je ten, který to řídí. To, že má v uchu sluchátko a editor mu tam něco říká, je fajn, ale ten editor nemá žádné tlačítko, kterým by něco vypnul.
je vždycky klasická otázka. Proč jste ho nevypnul? Proč jste něco? Ale co? Jak vypnul? Já nemůžu udělat v živém vysílání to, že řeknu, nevím, pane ministře, počkejte, to se mi nezdá, co říkáte. Stop, počkejte, stop! Diváci, vydržte chviličku. Prosím tě, můžu teď se ho zeptat ještě na tohle? Jo? Je to dobrý nápad? Nebo na co by se ho zeptal? Jo? Vydržte chviličku, jo? Jo? To nejde. Prostě nejde. Jako klasická otázka. Nedávno jeden nejmenovaný politik, nebudu toho politika fakt jmenovat, fakt ho nebudu jmenovat, ve vysílání Českého rozhlasu hovořil vulgárně. Nebylo to poprvé, co hovoří vulgárně. A tento politik, který hovoří vulgárně, který hovořil ve vysílání Radiožurnálu vulgárně, ještě než začal hovořit vulgárně, ne, poté, co mluvil vulgárně, tak řekl moderátorovi, no, vždyť vy to stejně vystříhnete. Prosím vás, můžete teď z toho, co jsem právě řekl, něco vystříhnout, když to v živém prostoru zaznělo? Musím říct, že tedy o tomto nejmenovaném politikovi, nejmenuji ho, tak si to můžu dovolit, jsem měl jako o jeho inteligenci vyšší mínění. Přece z živého projevu, kdybych teď řekl třeba slovo monitor a řekl bych vám, můžete prosím vás vystřihnout ten monitor? Jak to uděláte, když to zaznělo? Když už to zaznělo v živém vysílání, co s tím uděláte? Teď už je to pryč, zaznělo to. Jak můžu něco stříhat, co zaznělo? A to je ten problém toho moderátora. On to nemůže udělat. On nemůže zastavit tu situaci, vrátit tu situaci. Pokud bychom to natáčeli, tak ano, samozřejmě. Ale v živém vysílání to prostě nejde. Čili tohle je úkol toho moderátora, nebo to jsou ty hlavní úkoly toho moderátora. A jeho hlavní schopnosti jsou samozřejmě bezchybný a kultivovaný řečový projev. To jsou dvě věci. Bezchybný je bezchybný. Kultivovaný, to už je něco jiného. Já třeba za kultivované považuji neříkat vulgarity. Mně přijde člověk, který, a nebudu nikoho jmenovat, který ve veřejném prostoru používá vulgarity za nekultivovaného. Myslím si, že to není kultivované používat vulgarity ve veřejném prostoru. Myslím, že to není správné. Ale samozřejmě, že to by asi žádného moderátora nikdy v životě nenapadlo, takový nesmysl, použít vulgarity ve veřejném prostoru, to je nesmysl. To, že to někteří lidé dělají, to je jejich věc, ale moderátora by to nikdy v životě nenapadlo. Ale co je kultivovanost? Kultivovanost může být úplně něco jiného. Kultivovanost může být něco, co člověk má v sobě, nějaký typ proslovu, projevu. Já třeba zásadně, když o někom mluvím i v televizi, tak říkám pan ten a ten, pan Paroubek, pan Sobotka, pan Topolánek. Říkal jsem to vždycky dneska, pan Babiš, pan Zeman, říkám to vždycky, protože mi to přijde kultivovanější. Ale je to můj náhled na věc. Samozřejmě moderátor se musí umět orientovat v té problematice. Musí vědět přesně, o čem to je a musí skvěle improvizovat. To je základ naší profese, improvizace. Ale improvizovat můžete až ve chvíli, kdy máte věci dokonale připravené. S nadsázkou se dá říct, že pokud chcete dělat moderátora, tak pokud něco čtete, ať už ze čtecího zařízení nebo z papíru, tak mluvte tak, aby to vypadalo, že to nečtete. To znamená, řekněme, že bych četl tu první větu tady dole, toho druhého odstavce. Tak buď ji můžu přečíst tak, jako se čte. To znamená, je průvodcem vysílání, nositelem hlavní a finální regulační a řídící role při samotném vysílání. V pořádku, to jsem přečetl. Ale cítíte, že jsem to přečetl. Takže jinak. Je průvodcem vysílání, nositelem hlavní a finální regulační a řídící role i při samotném vysílání. Řekl jsem to trošku jinak. Řekl jsem to tak, že jsem tam vsadil jedno slovo, udělal jsem schválně malou pauzu, aby to vypadalo, že ten projev není čtený, aby to vypadalo, že ten projev je z patra. Je takový starý trik. A naopak, když něco říkám z patra, tak se pokusím to říct tak, aby ta věta od A do Z, od začátku až do konce, s podnětem i přísudkem, zněla, jako kdybych ji četl. To znamená, já nevím, přijel jsem, teď jsem na gymnázium do Příbramy a mám tady nějaký workshop. Právě jsem přijel na příbramské gymnázium a probíhá tady můj workshop. Takže řekl jsem to tak, že ta věta takhle by se dala napsat. Jestli mi rozumíte, aby ten projev vždycky vypadal trošku obráceně, než takový, jaký ve skutečnosti je. Jinými slovy, abyste se nezakoktali ve chvíli, kdy máte něco říkat z hlavy, a naopak, aby to nevypadalo, že všechno čtete, když to neříkáte z hlavy. To je jenom taková malá pomůcka. Tady máme jazyk ve zpravodajství České televize, to můžu vzít velice rychle.
Nevím, jestli to víte, ale hovorová čeština není čeština nespisovná. Hovorová čeština je naopak mluvená podoba spisovného jazyka. A jako takovou bychom ji měli užívat. A tady jsou nějaké chyby, já tady mám někde, vydržte prosím. Já zkusím přepnout do té druhé prezentace, protože já tady mám pár takových chyb klasických, které se tady. Jo, já to vezmu tady z téhleté prezentace. Chyby, kterých se moderátor může, když teď už jsme si definovali, kdo je moderátor, a teď pojďme k tomu, co se může tomu moderátorovi stát, protože má to být i o retorice, tak co se může stát třeba, je to výběr chyb, které občas používáme. Tak samozřejmě jako na první místě jsem si říct výslovnost, že jo? To je prostě věc, která se člověku normálně stane, když prostě mluvíte někde, tak si mluvíte ledabile, jo? To je úplně normální, jo? Prostě mluvíte tak, že to jako, vlastně jako je to slyšet, jo? To chápete, jak to myslím, ale prostě tak, asi takhle by člověk mluvit neměl, že? To je špatně. A ta druhá věc je, že někteří kolegové mají pocit, že musí maluvit takhle, že je to vlastně práce s tím jazykem, že je tak specifická, že je potřeba mluvit takzvaně hyperkorektně. To je špatně, to je taky špatně. Už jenom třeba slovo hyperkorektně je úplně špatně, protože správně česky je hyperkorektně. Skutečně je tam tě. Opravdu je tam tě. Není v češtině slovo banka, jak si někdo myslí, ale je slovo banka. Typická chyba, takzvané velární N. Jakmile máte po písmenku N, K nebo G, tak to N není N, ale je to N. Opravdu je to N, říká se tomu velární N. A takových příkladů je strašná spousta. Jinými slovy, ať už příliš ledabilá, nebo ať už příliš superkorektní výslovnost je špatně. Prosím, mějte na paměti, že správná česká výslovnost by měla být maximálně přirozená. Samozřejmě má určitá specifika, samozřejmě by měla nějakým způsobem vypadat, ale je přirozená. Je to přirozené užívání jazyka. Vy ho užíváte a pokud jste moderátoři, tak byste ho měli užívat tak, jak byste si přáli, nebo jak si představujete, že ho užívá někdo jiný, tedy vaše publikum. Tohle je typický, to ta trojka, jo, to je typický problém, který se v poslední době nám velmi zvyšuje, že dáváme důraz na předložku, tedy nedáváme důraz na, nepřizvukujeme takzvaně. Důraz je vždycky na předložce, před předložkou, na gymnáziu, ne na gymnáziu. Přirozeně člověk ten důraz dá až na to další slovo, ale ten důraz by měl být vždycky na předložce. Čím delší je to druhé slovo, tím obtížnější je tam ten důraz dát. Třeba nejdelší české slovo je údajně nejneobhospodařovávatelnějšími. Takže říct, že před nejneobhospodařovávatelnějšími polnostmi se musíme chránit, nebo něco takového, je těžké a dát důraz na před nejneobhospodařovávatelnějšími, protože to pak musíte říct jakoby na jeden nádech téměř. Takže samozřejmě to je extrémní situace. Ale v běžné situaci vždycky důraz musí být na té předložce. Naopak, tam, kde důraz nesmí nikdy být, je na křestním jméně. To je, prosím pěkně, to je mor. To je mor, který teď zachvátil český veřejný prostor a bohužel zachvacuje trošku občas i českou televizi a někteří kolegové si s tím neumějí poradit úplně správně. Prostě, když budu mít třeba, nevím, někde na Telemostu nějakého politika, bude to třeba Andrej Babiš, no tak řeknu, a ve Strakově akademii je připraven Andrej Babiš, předseda vlády, pane premiére, zdravím vás, dobrý den, ale nesmím nikdy říct. A ve Strakově akademii je připraven Andrej Babiš, slyšíte ten rozdíl? Připraven Andrej Babiš, takové to jako přibližování se k tomu člověku tím, že použiju, že dám důraz na jeho křestní jméno, ale to je špatně. Důraz musí být v tomto případě na nositeli informace, na té části jména, které nese informaci. A to je pochopitelně příjmení. Jsou i výjimky, samozřejmě. Řekněme, že se budeme bavit s bratry Formanovými. A budu mít ve studiu Petra Formana a na vstupu na jejich divadelní lodi budu mít Matěje Formana. Tak tím pádem musím říct. A ve studiu je Petr Forman, protože Matěj Forman nás právě teď poslouchá ze své divadelní lodi. Tak to ano. Ale nemůžu říct, ve studiu je Petr Forman, pane Forman, čekám, jo? Já když stojím někde a slyším, že na místě je Jakub Železný,
tak čekám, že nějaký Franta Železný bude ještě někde jinde. Protože tam, kde byl ten důraz, to, co má rozlišit a identifikovat to důležité, podle toho člověka je na křesní méně. Úplně špatně. Je to prosím výběr chyb. Občas se nám stává, zvláště to dělají některé ženy, nejenom tedy v České televizi málo, ale občas se to stane i v některých jiných televizích a vůbec obecně, že ženy mají pocit, že je dobré jakoby mluvit trošku tak jako kočičkovsky, nevím proč, ale opravdu zdůrazňování takzvaných měkčených konzonant. Jo? Ž, š, č. A najednou ten jazyk zní úplně jako patlavě, šišlavě, dyslalicky, odborně řečeno. Nesmyslně. Na to je taky dobré dávat pozor. Jo, jako pozor. Pozor je na to potřeba. Pozor. Takový jako z. Proč? Pojišťovna. Normálně já nevím, jestli znáte od Cimrmana Záskok, to je taková klasická hra, jak tam ta jedna postava říká, mrtvá ruka říkáte? A ten hlavní hrdina říká, ne, já říkám úplně normálně, mrtvá ruka. To vy říkáte mrtvá ruka. Prostě říkejte normálně, mrtvá ruka. Mluvte normálně. Jinými slovy, mluvte maximálně normálně a ono to je vždycky to nejlepší. Tak, to jsou výslovnostní chyby. Tohle jsou typické chyby tvaroslovné a obecně lexikální. Anakoluty, vyšinutí zvětné vazby. Typická věc, která se vám může stát, pokud budete moderovat, aniž si to uvědomíte. Typickým příkladem je, když mluvíte o nějaké hudební skupině. To znamená, v rádiu moderátoři často říkají takovou skupinu, tak to byla skupina Pink Floyd a jejich velký hit. Co je na tom špatně? Ano? Ne, to není podstata příběhu. Podstata příběhu je to vyšinutí z té větné vazby. Ta věta zní špatně. Ta věta je špatně. Ta věta je česky špatně. To byla skupina Pink Floyd a jejich největší hit. Čí to je hit? Ano? No jistě, skvěle. Její největší, pochopitelně. Ale nikdo to neřekne. Ale přitom takhle je to správně. To byla skupina Pink Floyd a její největší hit. Ale každý to vztahne, to jsou ty kluci, to jsou ty Floydi, to je ten Gilmour, jasně, takže to je ten jejich hit. Všichni to řeknou, vždycky, zásadně, typická chyba. A takovéhle chyby děláme moderátoři obecně často. Používání nesprávných slov, tvarů slov a vazeb typických pro určité regiony. To je prosím pěkně velký problém, to je velké téma. Jo, to je opravdu velké téma. Jsme ve středních Čechách, takže máme... Nejčastěji máme takzvané středočeské vokály otevřené, pražské i středočeské, ale tak já s dovolením teda použiju nějaké jiné regiony, abychom se tady někoho nedotkli. Je tady někdo, prosím pěkně, z východní Moravy? Výborně, výborně. Tak schválně uděláme takovou zkoušku, jo? Já jsem radnice a vy stojíte naproti. Kde stojíte? Řekněte mi, stojím naproti a použijte, řekl jsem slovo radnice. Stojím naproti radnice. No to je špatně samozřejmě. Ne koho co, ale koho čeho, stojím naproti radnici. Stojím naproti radnici, stojím naproti nemocnici. Typický problém východní Moravy. Jo? Já se moc omlouvám. Já se strašně vám omlouvám, ale máme v češtině takovou jednu velkou, ale opravdu velký mýtus. Ale pozor, já řeknu A i B. Mýtus říká, na Moravě se mluví spisovně. Absolutní nesmysl. B, na Moravě se mluví úplně stejně spisovně jako v Čechách, akorát jinak. To pozor, to já vždycky říkám, to nekruťte hlavou. Jo, já skutečně fakt se tím zabývám 25 let. A opravdu mě na té Moravě vadí jediná věc, to přesvědčení, že je to správně. Já když přijdu na Valašsko a někdo mi tam řekne šak ne e, však u nás sam mluví spisovně, tak já říkám, co to je šag, co to je ne-e, co to je sa. Takový slova v češtině prostě neexistují taková slova. A není naproti radnice, ale je naproti radnici. Není naproti nemocnice, je naproti nemocnici. Promiňte, je to můj typický test radnicí, já se omlouvám, vždycky. Jo? Další, třeba jako samozřejmě i slova. Jo? Co mám, prosím vás, tady na té kaničce, co tam mám? Ne, vy mi řekněte, tohle, ta věc černá, co to je? Ano, a na té tkaničce mám
prosím, ostatní regiony mlčí. Co tam mám? Tak vy to taky tam máte. Jste si ráno udělala na té tkaničce. Co jste si na ní udělala? Co jste si na ní udělala? Suk, jasně. Uzel. Suk je chyba ve dřevě. Jo, ale na Valašsku slovo suk znamená něco jiného v češtině. A přitom se tam mluví česky, protože je tam správná česky. Suk. Oni říkají suk. Já se omlouvám. To není suk. Mašlička je v pořádku, ale váš kolega řekl suk. A suk je... Tohle je suk. Suk je vada dřeva. To je suk. Nic jiného. Prostě však jaké je to zasukované. Já přijedu a tam je však jaké je to zasukované. Ale to česky není. To nemá s češtinou nic společného. Omlouvám se. Jezdím tam. Fakt jo. Znám to. Maminka řekne dítěti, kde jdeš? Tamanelos. Jsou čtyři slova. Čtyři slova, ani jedno není česky. Kam jdeš je správně a tama neexistuje. A lozit v češtině není. Je v češtině lézt. A je to úplně jedno, jestli je to v Třinci, ve Vsetíně, v Luhačovicích, v Plzni, v Karlových Varech, v Chebu nebo v Ústí. Prostě je slovo lézt. A jiné slovo pro lezení čeština nezná. Moc se vám omlouvám, prosím, neberte to ode mě vůbec zlé, nezlobte se na mě. Pozor, a to musím to teda vyvážit, protože v České televizi vyvažujeme. Jestli mě něco dokonale dokáže vypít krev, ale úplně, ale jako tak, že jsem na mrtvici z toho, tak to zdaleka nejsou tyhle ty moravizmy, ale je to, když v Čechách, zvláště jižních nebo západních, někdo řekne, že... Čekejte. Je tu někdo z jižních nebo západních Čech? Třeba jeho Češi nějací nejsou tu? Dobře, tak já zahraju jeho Čecha. Mám rád jeho Čechy samozřejmě. Jmenuji se Jakub a tohle je moje sklenice. Takže čí je to sklenice? Řekněte, prosím, že to je moje sklenice. Samozřejmě, Jakubova sklenice. V Českých Budějovicích by to byla Jakubova sklenice. Slyšeli jste to někdy? Chyba v takzvaném kongruentním atributu. Ano, je to odborně řečeno chyba v kongruentním atributu. Když mi jeden kolega řekl ve vysílání, že Jiří Zimola se nedostal na kandidátku i zásluhou Sobotkovo hlasu, jsem pak přijel do těch Budějovic a mluvil jsem s ním a on mi řekl, no a to já ani nejsem z Budějic. Já říkám, tak proč to říkáte? No, oni to říkají všichni. Jo? Takže prosím, aby to bylo vyvážené. Vůbec jsem nechtěl říct, že na Moravě se mluví nespisovně. Ale mluví se tam nespisovně a v Čechách se mluví taky nespisovně. Tak prosím, na tyhle věci je potřeba dávat pozor. Máme nějaké, jo? Já taky se pokusím v té televizi říct, že to je dobrý. No já jsem Pražák celoživotní a vidíte, už i slovo Pražák je nespisovné, správně je Pražan. Takže já to běžně používám. V běžné mluvě to používáme. Dobře, používejme. Ale prosím, v televizi, v moderování, v rétorice, kterou chceme někoho zaujmout, používejme vždy a jen správné tvary a správná slova. Ještě jednou se vám za to moc omlouvám. Vkládání pomocných spojek na místa, kam nepatří. To je taková zvláštní věc, jestli jste si někdy všimli. Slyšeli jste někdy o organizaci, která má zkrátku SŽDC? Slyšeli jste o ní? Je to Správce železnic. Ta firma se jmenuje Správa železniční dopravní cesty. 98% lidí řekne Správa železniční a dopravní cesty, protože si tím ulehčí ty dvě adjektiva. Železniční, dopravní. To jsou dvě docela komplikovaná, složitá slova. No tak normálně ve větě, když říkám nějakou větu a nevím si rady, tak použiju nějakou spojku a tím si pomůžu, když ji tam vložím a to mi potom pomůže. Ale nemůžu ji vložit někam, kam nepatří. Správa železniční a dopravní cesty je nesmysl, protože ta cesta, je to teda příšerný název, úřední, hroznej, ale ta firma se jmenuje Správa železniční dopravní cesty, protože ta cesta se jmenuje železniční dopravní cesta, jsou to ty koleje. To samé jsem jednou slyšel jednu paní v jiné televizi, než je česká, říci bezpečnostní a informační služba. Ne, to je tajná služba, která se prostě jmenuje bezpečnostní informační služba, protože má na starosti bezpečnost a informace, ale ne a ve smyslu, jsou to dvě různé věci, je to bezpečnostní informační. Vkládání něčeho, co tam nepatří. Velmi, velmi klasická věc. Obecně užívání nepřesných výrazů, to je spíše neznalostní záležitost. Nepřesné výrazy, nesprávné výrazy, něco, co není úplně přesné. Já vám schválně dám pár možností tady. Zkuste mi tam najít v těch pěti větách, prosím, nejsou tam chyby z hlediska jazyka.
hlediska, to už jsou ty neznalostní chyby. Nejsou tam chyby, jako že by tam, možná tam bude někde chybět čárka nebo něco, omlouvám se, ale to není podstata toho příběhu. Jo? Parlamentní volby v loni vyhrálo hnutí ANO. Co na té větě je nepřesné? Zkuste na to přijít. Prosím pěkně, ANO vyhrálo ty volby, jo? ANO? Ne, říkám, to vůbec, ne, není to jazyk, není to jazykové, ANO. Ne, je to hnutí. Skvěle. Jak byste to řekl univerbizovaně? Jak byste to řekl jedním slovem? Proč máte úředně říkat, nebo samozřejmě, my Češi jsme úředníci, takže pokud jste úředně, tak jsou to volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Jazyk si s tím neporadí. To je ten důvod, proč já jsem velkým příznivcem, prosím pěkně, jakéhokoliv jednoslovného názvu pro naši zemi. Protože prostě se jednou učeskorepublikujeme. Slyšeli jste Francouze, který o sobě řekne, že je z Francouzské republiky, nebo Lichtenštejnce, který řekne, že je z Lichtenštejnského velkovévodství. Ne, všichni používají většinou jednoslovný název, protože ten jazyk to prostě potřebuje. Potřebujeme jednoslovné názvy, aby jsme si v tom jazyce rychle poradili. Jaké to jsou, prosím pěkně, volby? No samozřejmě, že sněmovní, úplně správně, pochopitelně, sněmovní volby. Proč takhle krásné slovo nepoužíváme? Sněmovní volby. Už jsme to začali teda používat v České televizi, už jsme se to naučili. Proč je špatně parlament? Ano? Ano, to nám vlečuje tu práci. Já se chci zeptat, proč to slovo parlamentní? Není to chyba ve smyslu absolutně špatně, ale je to chyba, není to přesné, je to nepřesnost. Co tam není přesné? Občanskou nauku máte, ne? Nebo ZSVU, nebo jak se to jmenuje? Z čeho se skládá parlament? No samozřejmě. Pokud jsou parlamentní volby, které byly v loni, tak parlamentní volby byly i nedávno, protože senátní volby tím pádem musí být taky parlamentní, protože senát je součást parlamentu. Není parlament a senát. Novináři tohle to nepochopili, to je střelba do vlastních řad. Jeden můj vzácný kolega, kdysi v Radiožurnálu, dělal pořad o vztahu sněmovny a senátu a začal otázkou, opravdu to byl pořad specializovaný na tohle téma, a začal otázkou na předsedu senátu tehdejšího pana Sobotku Přemysla, začal otázkou, no a jak byste charakterizoval teda vztahy mezi parlamentem a senátem? On se začal strašně smát a říkal, no přesně takhle, jak jste teď předvedl. To není parlament a senát, to je sněmovna a senát a dohromady tvoří parlament. A tu nepřesnost, kterou vy jste, promiňte, právě teď použil, pane redaktore, tak používají všichni. To bylo opravdu, já bych se teda propadl hambou bejt jim tehdy, ale to nevadí. Tak, parlamentní volby máme za sebou. Tak, prosím pěkně. Není problém v minulých volbách, jmenuje se Adriana Krnáčová, je to Praha, to je všechno v pořádku. Není tam jazykový problém. V čele pražského magistrátu je od minulých voleb Adriana Krnáčová. Myslím ty volby, ne ty, které byly teď, myslím skutečně ty volby, které vyhrálo v Praze hnutí ANO a které dosadilo do primátorského křesla paní Krnáčovou. V tom není ta chyba. Přesto v té větě je chyba. V čele pražského magistrátu je od minulých voleb Adriana Krnáčová. Co je tam špatně? Ano? Říkám, že to není ten problém. Ne. A ona vede magistrát, ona stojí člena magistrátu? Co je to magistrát? Všichni to používáme a je to úplně špatně. Nebo tak jinak. Vede Andrej Babiš úřad vlády? Stojí Miloš Zeman v čele kanceláře prezidenta republiky? Vede pan Ondráček kancelář Poslanecké sněmovny? Nikoliv. Nikoliv. Paní Krnáčová fakt nevede magistrát. Magistrát je ten úřad. Nejsou volby do magistrátu, nesedí nikdo na magistrátu. To, že je to ta budova, pan Babiš taky zasedá jako premiér v budově, která se jmenuje úřad vlády, ale to je ten úřad. Typická chyba. Paní Krnáčová nevede pražský magistrát. Můžeme říct, že vede Prahu. Můžeme s nadsázkou trošku říct, že stojí v čele pražské radnice, ale to už je přenesený význam. Můžeme říct, že stojí v čele pražské rady, že vede Prahu, že je pražskou primátorkou a že máme v Praze zastupitelstvo a radu, ale tito lidé nevedou pražský magistrát. V čele magistrátu stojí nějaký úředník, nějaký ředitel nebo ředitelka, která vede ten úřad na základě toho, jak se rozhodne primátor nebo primátorka nebo rada samozřejmě, ale není to pražský magistrát. Tak další věta, tam téměř chyba není, ta věta je, já jsem ji napsal tak, že tam skoro ta chyba není. Prosím, není problém v katolické církvi, římskokatolická, to vůbec, není tam jazykový problém. Je tam jiný problém.
Zase, je to typický, já dávám typické příklady toho, co se opakuje v médiích a kde je něco, co se dá říci lépe nebo přesněji. Přesněji. Jo? V čele katolické církve u nás stojí kardinál, u nás, jo, není problém v tom u nás, myslím v Česku, v České republice, to je úplně jedno, stojí kardinál Dominik Duka. Přesto je tam něco, co by se dalo říct lépe, prosím. Ne, ta chyba, přečetl si všecko, kde chyba není zrovna. Jo? Ta chyba je v těch posledních třech slovech. Vysvětlím, je to těžké. Víte, jak se jmenuje, možná starší budou vědět, jak se jmenuje současný náčelník generálního štábu armády České republiky? Máme nového náčelníka, není to tak dlouho, několik měsíců. Tuší někdo? Ano, Aleš Opata, výborně. Kdybyste o něm mluvil, mluvil byste o něm a bylo by to v první větě vaší promluvy, jak byste ho třeba uvedl, kdybyste ho chtěl uvést ve studiu, v rozhovoru, co byste řekl? Ve studiu vítám a co byste teď řekl? Není to žádný chyták, je to úplně jednoduché. Nepřemýšlejte nad chytákem. Výborně, skvěle. Aleše Opatu. Skvěle, fantasticky, správně, naprosto přesně. Ano, logicky. Stejně tak, když budu mít ve studiu třeba rektora Karlovy univerzity Tomáše Zimu, jmenuje se Tomáš Zima, tak mi přijde do studia a já řeknu, ve studiu vítám rektora Karlovy univerzity, nebo univerzity Karlovy, to není podstata příběhu, Tomáše Zimu. Jo? Nebo ve studiu vítám, teď teda už končícího, policejního prezidenta Tomáše Tuhého. Řeknu funkci a jméno. Tam to ale není. Kardinál není funkce. Je to stejné, jako kdybych řekl, a ve studiu vítám armádního generála Aleše Opatu. Armádních generálů u nás je 10, ale náčelník generálního štábu je jenom jeden. Pravda, v tuto chvíli, v této zemi, žije pouze jeden kardinál. Vysvětlím. Kardinál je hodnost. Stejně jako ten náčelník generálního štábu se nedávno stal armádním generálem. To znamená, že má na rameni 4 hvězdičky. Nedávno měl jenom 3, teď má už 4. A je úplně jedno, kolik tam má hvězdiček, protože je náčelník generálního štábu. Pan Tuhý, než se stal generálem, byl pouze plukovníkem. Pan Duka, když se stal arcibiskupem pražským, to je ten problém, tak nebyl kardinálem. Kardinál je nejvyšší kněžská hodnost. Může být třeba 100 kardinálů v té zemi, ale jenom jeden z nich je v čele katolické církve. A pozor, nemusí to být kardinál. Já mi to říkám trošku složitě, ale je to stejné, jako když tu armádu nevede generál, ale jenom plukovník. Klidně může. To není spojené. To, že někdo je kardinál, neznamená, že vede katolickou církev. A když vede katolickou církev, nemusí být kardinál, jestli si rozumíme. Čili říkat ve druhé větě, už řeknu, no a jak říkal tady armádní generál Opata, to můžu říct. Stejně tak můžu říct, pane kardinále, můžu ho oslovit. Ale v první větě musí zaznít ten důvod, proč ho mám ve studiu. Ten důvod není to, že je kardinál. Důvod je, že je to arcibiskup. Dál. Bavorští policisté začali kontrolovat česko-bavorské hraniční přechody. Co je tam špatně? Problém není v Bavorsku. V česko-německé není problém, jsou česko-bavorské. Vždycky všichni jdete jakoby po té logice a hledáte tam ty chyby, kde nejsou, protože tam je hledají všichni. Ale nevidíte tu jednu jedinou chybu, která tam je, protože prostě my jsme taková země neúplně svobodomyslná. Prosím, přemýšlejme o těch věcech trošku s takovým větším nadhledem. Omlouvám se. Kolik je u nás hraničních přechodů? Víte to? Prosím? Skvělá odpověď. Děkuju. Milionová odpověď. 100 bodů. U nás neexistují hraniční přechody. Neexistují. Jsme společně s Lucemburskem jediná vnitrozemská země šengenského prostoru, která je členem EU. Všechny naše hranice okolo jsou hranice také šengenských zemí EU. Nemáme ani nešengenskou hranici, ani mořskou hranici. Je to unikátní. Je Lucembursko a Česko. Jsou dvě země, které jsou obklopeny pouze šengenskými zeměmi v Evropské unii. Jinými slovy, nemáme žádné hraniční přechody. To znamená bývalé hraniční přechody, musíme říct. A pokud řekneme hraniční přechody, tak se vracíme zpátky do doby, kterou vy už naštěstí nepamatujete, kdy jsme museli předkládat cestovní doklady na nějakých hraničních přechodech, kde seděli nějací pánové. Vy jste se hlásil? Co
Dobře, to je ale jiný případ. To je samozřejmě výstup z schengenského prostoru, tak tam ano. Tak to bychom, ale není to klasický hraniční přechod. Je to místo, kde opouštíme schengenský prostor. Ale ano, máte pravdu. Tak jinak, kolik máme, ta otázka měla znít správně, kolik máme pozemských hraničních přechodů na zemi? Ani jeden. Ne, tam se dostáváte do vzduchu. Ale ten princip je, že opouštíte schengenský prostor vzdušnou cestou. Ale dobře, řekněme, že to slovíčkaření, jo? Tak opravdu není žádný česko-bavorský, jaké jsou to teda přechody? Česko-šengenský? Česko-belgický, když letíme do Bruselu? Těžko se to definuje, ten letecký. Těžko ho nadefinujete. Těžko. Já ho nemůžu nadefinovat, jo? Je to místo, kudy opouštíme schengenský prostor. Dobře, tak česko-mezinárodní, dobře. Dobře, tak mezinárodní, ale to Česko musí být na jedné straně. Prostě nejsou u nás pozemní hraniční přechody nebo silniční hraniční přechody, jo? Domluvíme se, že silniční, ale zase můžu říct, ano, ten autobus nás tam veze po silnici k tomu letadlu, tak to už se dostaneme mimo ten příběh. Ten příběh je o něčem jiném. Ten příběh je o tom, že na té pozemské hranici, na té zemi, kde jsou ty staré budky, není hraniční přechod. Už tam není 10 let a my to pořád říkáme. Tohle byste mohli odhalit, to poslední. Skvěle, výborně. Ano, výborně. Když tam máme policii, kdo přijede? Výborně. A koho musíme volat, abychom přivolali strážníky? Výborně, městskou policii. Děkuju. To bylo lehké, ale věřte, že se i v tom se hodně chybuje. I v tomhle se opravdu hodně chybuje. Prosím? Někdo něco? Je to typická chyba. Jo? A takovýchhle chyb, máme moc. Tak, počkejte, já mám takhle zakraju. A kdo si troufne na číslovky? Troufne si někdo na číslovky? Skloňování číslovek. Mám někoho vybrat? Co? Vy si troufnete? Pojďte. Udělám tak, že vám se pokusím odhalit tu jednu. Podívejte se na tu první větu, jo, která bude nahoře. Pojďte takhle na tuhle stranu, ať to vidíte. Dostanete pak nějakého plyšáka od České televize, já to zařídím, jo. Tak, koukněte jenom na tu první větu. A přečtěte mi ji. Počínaje pátým dílem začal být seriál výrazně napínavý. Bože, přečtěte tady. 17. listopadu 1989 se ve vysílání České televize budeme věnovat... Zadám špatně. Jo. Ještě jednou určitě. 17. listopadu 1989 se ve vysílání České televize budeme věnovat. Zadám špatně. Ještě jednou. 17. listopadu. A jak jste na to přišla? Nijak. Jak na to přijde, když tu větu vidíte? Nijak. A co udělá 99% moderátorů? Napíše si to takhle. A jak pak může přijít na to, že tam je tento typ chytáku? Nijak. To znamená, co tam musí být napsáno? SEDUMNACTMU. Musí být tohle slovo. Jinak se dostanete přesně do této pasti. Omlouvám se, je to klasická past. Protože nevíte. Vy, když máte číslovku, notabene ne v základním tvaru, ale i v tom může být chyba, tak nemůžete vědět. Jo? Když to takhle rychle vidíte, někdo vám to takhle napíše, tohle přečti rychle. Musí vám to napsat slovem, vypsat. SEDUMNACTM. Že jinak tu chybu uděláte vždycky. Tak pojďme dál, třetí věta. Problém se objevil na 365. kilometru dálnice D1. Na 365. To je zase otázka znalosti. Musíte vždycky vyskloňovat. Pokud je to od stovky výš, tak se vždycky skloňuje. Výstava? Výstava byla připravena k 650. výročí založení města. 650. Oh. Jo? Tak. A to poslední si troufnete? Úrokové sazby u hypoték se v současnosti pohybují mezi 2,47% a 2,55%. V červnu ale úroková míra klesla, dělala v průměru 2,49%.
2,49%. Pohybují se mezi 2,47% a 2,55% a v průměru dělala 2,49%. Moc se vám omlouvám, že jsem vás takhle zneužil, ale jenom jsem chtěl ukázat, jak moc obtížné někdy může být skloňování číslovek. Prakticky jakékoliv skloňování číslovek je jedna z nejtěžších moderátorských disciplín. Dostáváte plišákám, to zařídím. Jo? Moc se vám omlouvám, že jsem vás zneužil. Kolego, vybraťte. Jo. Vždycky. Tohle je ta poslední věta, to je reálná věta, kterou mi v létě jeden kolega napsal a protože ví, že ty kolegy vždycky peskuju, tak mi to vypsal. Jenomže vypsal to špatně. Ono je potřeba to nejenom jakoby mít napsané DVMACLIMI, jinak to zvořete, ale musí to mít napsané ještě navíc správně. Čili nejenom vědět, musím to mít vypsaný, ale musím to mít vypsaný správně. Omlouvám se, ještě jednou se vám omlouvám, že vás takhle zneužívám, ale tohle jsou takovýhle cvičení, si můžete udělat doma sami, kolik chcete. Do jakékoliv věty si dosaďte číslovku a pak se ji pokuste správně přečíst. Opravdu to není vůbec jednoduchý úkol. Tak, tady máme jenom takové, už teď nebude test, máme tady typická televizní jazyková zmatení. Přečtu vám první větu, jo? Miroslav Kalousek zavinil úmrtí několika parašutistů. Ve vzrušené sněmovní debatě to dnes řekl Andrej Babiš. Klasika. Naprostá televizní, ne českotelevizní, ale naprostá televizní klasika. Pan XY někoho zavraždil. Dnes to řekl jeho největší odpůrce. Přece takhle ta věta nemůže nikdy začínat. Nikdy nemůžete, ono to zní samozřejmě atraktivně. Vždycky vás to upoutá. Ale je to typický příklad toho, jak mluvící profesionál, moderátor, nemá nikdy v televizi větu začínat. Protože co znamená ta první věta? Ta první věta znamená fakt, to jsou fakta. Jako faktem může být, Jakub Železný teď přednáší na gymnáziu v Příbrami. Jo? Ale Jakub Železný je úplný blázen, dnes to řekli studenti, kteří ho poslouchali, mají na to právo, ale musí to říct tak, že to je jasný, že to není fakt. Jo? Podle studentů, kteří dnes poslouchali jeho workshop, je Jakub Železný úplný blázen. To je v pořádku, ta věta je už OK. Ale nemůže ta věta znít, Jakub Železný je úplný blázen, a pak vysvětlení, kdo to říká. Jo? Rozumíme si? To je jako opravdu typický problém toho, to je takzvaná titulková věta, se tomu říká. Ale titulková věta musí být fakticky správná. A teoreticky bude problém, pokud to konstatuje soud, samozřejmě. Jo? Tak teď už je to takový, že člověk přemýšlí. V případě, že by, řekněme, soud řekl, že pan Kalousek fakt může za smrt nějakých parašutistů, to je z 90. let, když byl náměstkem ministra obrany a údajně se podílel na nákupu nějakých špatných padáků a údajně poté bohužel někdo zemřel při skoku tím padákem. Jo? A vždycky se to tomu Kalouskovi vrací jako bumerang, jako Babiš, ty může za ty padáky, jo? Tak vždycky mu to tak jako vrací. Tak teoreticky, když to řekne soud, tak to už bude trošku problém. Když to bude soud prvního stupně a řekne, že za to může, tak co my budeme dělat? To jsou takové ty věci, kdy už musí člověk fakt přemýšlet. Můžu říct, Miroslav Kalousek zavinil úmrtí několika parašutistů. Dnes o tom nepravomocně rozhodl Městský soud v Praze třeba. Tak nevím, to už je na diskuzi samozřejmě, ale obecně platí, že když řekneme nějakou úvodní větu, měli bychom si být 100% jistí, že je pravdivá. Vedl jsem velký spor s kolegy v České televizi, když řekli: policie při potlačování demonstrací proti čínskému prezidentovi nepochybila. Dnes to uvedla policie po interním šetření. Chápete ten problém? Policie podle svého vlastního interního šetření nic neudělala. No to je přece už trošku něco jiného. Když to ta policie sama šetří, sama sobě a řekne, že nic samozřejmě neprovedla, že nikoho nevytlačovala tam, odkud neměla, že nebyla zbytečně přísná a tak dále. Ale když řeknete, policie nic neudělala, dnes to řekla policie. No tak to dostává přece jenom trošku jiný význam. Čili prosím, v jakémkoliv veřejném proslovu, moderátorském, retorickém, pozor na silnou větu na začátku, která ovšem nemusí být nutně fakticky pravdivá. Oznamování úmrtí nějaké osoby, to je vždycky velmi složitá věc. Zeptali byste se mě na nejtěžší okamžiky mého profesního života, nepochybně bych vám řekl, že to byl prosinec 2011, kdy zemřel prezident Václav Havel. Pro mě to bylo osobně i lidsky velmi, velmi těžké. Nicméně to není teďka tento případ. Tento případ je obecně
ohlašování jakéhokoliv úmrtí. Je to samozřejmě trošku nadnesená ta věta, jo? Ve věku nedožitých 96 let dnes v Praze po dlouhé a těžké nemoci zemřel významný český malíř, grafik a ilustrátor, spoluautor řady televizních večerníčků a tak dále, a tak dále. Pro boha, kdo to zemřel? Pro boha živýho, kdo zemřel? Který z mých oblíbených malířů teďka zemřel? Ježišmarja, ne, tak toho jsem neznal, no dobrý, no to je mi líto. Ne, omlouvám se všem Janům Novákům, je to klasické české jméno, jo. Zemřel Jan Novák, známému českému malíři bylo 86 let. Je to taková věc, která zase se na ní zapomíná. Jo? Musím vědět, kdo umřel. V první větě musím vědět, kdo umřel. Jako zase silná informace, musím ji dostat hned. Je to trošku opak toho prvního, ale tady je to fakt. Bohužel ten člověk zemřel. Je to typický příklad toho, že tam to musí zaznít v té první větě. Věta, která může dávat dva smysly. Miluju. Je nějaká firma Avast, která se zabývá firewally nebo čím takovým tím proti počítačovým virům, a firma AVG. A tohle, prosím, nic ve zlém, je věta, kterou jsem viděl v titulku České televize na ČT24. Prosím vás, už jsem to říkal na jednom workshopu, neříkejte mi, kdo koho koupil. Já to do smrti nechci vědět, protože z té věty se to nemám šanci dozvědět. Já prostě nevím, jestli českou firmu Avast kupuje nizozemská firma AVG, a nebo naopak, jestli nějaká česká firma Avast si kupuje nizozemskou firmu. Nevím to. A z té věty se to skutečně, absolutně nemám šanci dozvědět. Prostě ne. A nechci to vědět, protože pokud mi to ten můj zdroj informací neřekne přesně, tak co já bych se potom pídil? To je jeden z principů naší práce. Lidé se nemohou pídit po informacích, které my jim dáváme. Lidé ty informace od nás musí dostat. Jo, rozumíme si. Jako věta, o které já do smrti nechci vědět, nechci vědět, nás na smrtelný posteli, jestli mi někdo řekne Avast, tak ještě neumřu, jo? Protože prostě nechci vědět, kdo koho koupil. To je typické televizní jazykové zmatení. Čeho by se měl mluvící profesionál vyvarovat v televizi? Klasické, naprosto klasické jsou ta klišé, jo? Sportovní klišé znáte samozřejmě. Musím říct, já jsem třeba předseda fanklubu naší zahraniční redakce u nás v České televizi, ale občas i zahraničáři, někteří kolegové, použijí některé kliše. Prostě použijí. A mě to vadí, mě se prostě kliše nelíbí. Jo? Házení ručníků do ringu, zatloukání hřebičků do politické rakve, světlo na konci tunelu, to jsou 90. léta, jo? To říkali politici, že už vidí světlo na konci tunelu. Miloval jsem kostlivce ve skříni. Jo, vždycky ti politici, kteří přišli do nějaké funkce, tak řekli, že tam zbyly jako po těch předchůdcích nějaké problémy, a tak já si vždycky představuji, jak přijdu do té kanceláře a si říkám, to tady budu dávat šaty, ježiš, kostlivec na mě vypadne, samozřejmě ne, ale představuji si to jako, že tam je ten kostlivec, že prostě vypadne takhle. Kostlivci, to starší si budou pamatovat, kostlivec ve skříni, klasický, politický, politická věta. Jo? Nachytávání brankářů na švestkách, to je, a těch kliše prostě sportovních je strašně moc. Bohužel někteří kolegové přejímají i slang, podle mě to spíš argot té politické sféry. Přiznám se vám, že nevím, co to znamená něco v poslanecké sněmovně prohlasovat. Oni to teďka prohlasovali. Přísahám, že nevím, co to znamená. Jestli to znamená, odhlasovali, neodhlasovali, povedlo se jim to odhlasovat, prohráli hlasování, nevím, ale všichni to tam říkají. A problém je, že to pak přebírají i ti novináři, kteří do té sněmovny chodí. No, oni to prohlasovali. Co prohlasovali? No, prohlasovali to zastropování. Zastropování pro boha. No, zastropovat něco, že nějaká platba nemůže být vyšší, než je nějaký limit. Tak řeknu, má to nějaký limit, slovo limiční znají. Ne, zastropovat. To jsou věci, které by podle mě neměl nikdy televizní profesionál používat. Další jsou technologické výrazy. Poprosím režii o příspěvek. To jsou 90. leta, jak vyšitá. Jo? Kolegové prosili režii o příspěvek. Děkuji vám, pane ministře, a teď bych poprosil režii o další příspěvek. To, jako jsme v roce 2018, to už je dávno pasé. Zdrobněliny. Je to nějaký výběr věcí, které mě napadají vždycky, tak jenom je to trošku nesoustavné. Zdrobněliny. Klasickým příkladem jsou hypokoristika, neboli domácké podoby vlastních jmén. Já jsem prostě Jakub. Když mě řekne Kuba, tak mě to i trošku, tak jako jsem na to zvyklý od svých kamarádů, ale i tak. Když mi řekl Kubo, tak mě to, ale když mi řekl kolega Kubo. Na místě Jakub Železný, Kubo, ty seš teďka na Hradě,
Asi ne. Jo? Jsou samozřejmě výjimky. Já jsem super, hyper, ultra korektní člověk, takže já i Janům říkám Jane nebo Jene. Ale říct Janovi Honzo mi nevadí. Ale už třeba Danielovi říct Dané je tak pro mě na hraně. Ale tím to podle mě končí. Ale Kateřině říct Katko už ne, to je fakt Kateřina. Pokud to teda není Katka. Jo, pokud nemá v rodném listě napsáno Katka. Zdrobněliny, mimochodem ty zdrobněliny se často týkají třeba dětí. A to je velmi citlivá záležitost. Jestli si dokážete představit situaci, kdy mluvíme o nějakém dítěti, nejčastěji bohužel o dítěti, které je třeba obětí nějakého trestného činu. Neříká se mi to dobře, jsem otec 7letého dítěte. Před lety, a já mám rád politickou korektnost tam, kde patří, a nesnáším ji tam, kde nepatří. Takže promiňte mi, jedno zprosté slovo řeknu. Slovo hajzl. Jo, slovo hajzl řeknu. Takže pokud náckovský hajzl hodí zapálenou lahev do domu, kde žije malé dítě, jmenuje se Natálie, a to dítě je popáleno, tak je to pro mě něco, za co by ten náckovský hajzl měl dostat mnohem vyšší trest, než dostal. To předesílám. Druhá věc ale je, že pokud v médiích se řekne, že to dítě byla popálená holčička Natálka, tak už to někam posouváme. Ano, v běžné mluvě bych to použil samozřejmě také. Ale byla to dívka Natálie. Když řeknete holčička Natálka, tak tím už přece jenom trošku vytváříte nějaký veřejný tlak. A ačkoliv si myslím, že ten soudce měl být daleko přísnější, tak tím vytvoříte tlak na toho soudce. Holčička Natálka, když byla popálená, tak když budu soudce, budu uvažovat o tom jinak, než když to bude dívka Natálie. A přitom korektně a správně je dívka Natálie. Já si myslím, že i v tomhle by měla být mluva televizního profesionála neutrální. Absolutně neutrální. Ano, jsou situace, kdy člověk nemusí použít neutrální výraz a kdy je na místě použít výraz, který je trošku nadsazený. Ano, když jsem stál 28. října s kolegyní Světlanou Vitovskou na Hradčanském náměstí a volal mi pan šéfredaktor a řekl mi, hele, uvedeš to nějak pěkně, uveď to nějak, jako fakt ty události 28. října v 7 večer, uveď to opravdu nějak, ty to zvládneš, nechám to na tobě, udělej to nějak, ty tomu dáš takové, říkám, jo, já o tom budu přemýšlet, dobře, udělám to. A řekl jsem prostě větu, kterou bych asi neřekl nikdy jindy, a řekl jsem, že Česko a Slovensko a Československo dnes slaví narozeniny. Naše drahá vlast má z té výročí. Řekl jsem naše drahá vlast. Je to věta, která je použitelná podle mě jednou za život ve veřejném prostoru, a řekl jsem jí, ano, řekl jsem jí, a jsem na to pyšný, protože jsem pyšným občanem této naší drahé vlasti. A můžu vám to říct třeba 10krát, ale v televizi bych to asi víckrát nepoužil. Pravda, použil jsem už při 2 olympiádách jsem použil výraz, že vlajkonož přinesl na stadion nejkrásnější vlajku na světě. To jsem použil. A to je tak jako tak někde mezi tím. Jsou situace, kdy člověk takovouhle, asi se nebudeme bavit o tom, která ta vlajka to je, předpokládám, že to všichni víte. Tak jsou situace, kdy to je možné, ale je potřeba s tím šetřit, stejně jako s těmi zdrobnělinami. A poslední věta, podle mě nejhorší věta, kterou moderátor může kdy vyslovit, pardon, čas dobrý, je takzvaná autoverifikační věta. Otázky tady kladu já. Slyšeli jste ji někdy? Jo, ve chvíli, kdy už nemá sílu a argumenty na toho oponenta a oponent začne mu oponovat a no jak jste to myslel, pane redaktore? A to, tak říct větu otázky tady kladu já úplně špatně. Protože to je asi jako kdybych tady stál a říkal, tenhle workshop tady vedu já. To přece vidíte, ne? To je jako zase můj oblíbený cimranovský diskurs, stěrače stírají, ostřikovače ostřikují. Jo? Že jsem tak smělý, pane Pařízek, to přece nemusí hlásit, jo? To vidíte, ty stěrače a ostřikovače. No jo, jo, klaxon troubí. Jo? Nemusím říkat něco, co je zjevné. Takže nemusím říkat, moderátor, který klade otázky, přece nemusí říkat, že klade otázky. Přece každý vidí, že klade otázky. A je to typická věta, která je velmi obvyklá. Tak, tohle je, kdybych chtěl, abyste si z tohohle něco zapamatovali, tak bych chtěl, abyste si zapamatovali těch 5 bodů. 5. Jo? Prosím pěkně, to je trošku pro dospělé, že je to multiparadigmatická disciplína, více dovednostní to moderování, na to zapomeňte. Ale zkuste si vzpomenout, že moderování vždycky je disciplína, která v sobě obsahuje několik poddisciplín, několik dovedností, které by bylo dobré
Umět vykonávat najednou. Furt. Během toho moderátorského výkonu, furt. Musíte vědět, co říkáte. To znamená, ten obsah, ten kardinál Duka, to jsou ty hraniční přechody, to je samozřejmě jenom příklad. Obsah je ten podstatný. Co říkáte? Musíte vědět, co říkáte. Musíte vědět, jak to říkáte. No to je ta čeština. To je ta radnice, omlouvám se. To je ta správná čeština, to je ta Jakubovo sklenice. Špatně. Musíte vědět, že to říkáte správně česky. To C, to je asi to nejdůležitější. To je asi to nejpodstatnější. Musíte vědět, co říká váš respondent. To je klíčová věc. Mimochodem je to v jakékoliv komunikaci. Doporučuju. Chcete-li se naučit mluvit, nejprve se naučte poslouchat. Poslouchat toho respondenta. Vědět, co říká. Protože co potom se vám stane? Když vám ten respondent řekne bezvadnou odpověď na otázku číslo 5 a vy jich máte 10, no tak je logické, že otázku 6 až 10 zahodíte, protože on vám řekl takovou zajímavou odpověď, že se toho chytnete. Pokud ho nebudete poslouchat a slepě mechanicky budete pokračovat v dalších otázkách, tak se nikdy nikam nedostanete, respektive dostanete, ale ne tam, kam byste se mohli dostat. Jinými slovy, poslouchat respondenta je strašně důležité. Musí vědět, v jakém technickém a časovém kontextu vysílání se právě nacházíte. To znamená, máte na to nějaký čas omezený. Vy víte, že máte na to 3 minuty. Vy víte, že další kamera, do které se máte dívat, není tahle, ale je tahle. To všechno jsou věci, které musíte v té hlavě mít. A samozřejmě ona k vám občas přijde nějaká informace. Jako třeba ta trasa, kterou máme mít s Bruselem, není. Musíš s tím člověkem ještě mluvit dál. Stalo se to Marcele Augustové, když, a zase jsou to většinou takové ty tragické okamžiky, kolik to je let, 4 roky zpátky, když nějaký blázen zastřelil asi 8 lidí v Uherském Brodě a Marcela měla dělat rozhovor se zlínským policejním ředitelem a všechno nám skolabovalo. Skolabovala režie, skolabovaly všechny trasy a jediná věc, která šla, byla trasa s tím ředitelem. Ona stála ve studiu a on byl někde ve Zlíně nebo v Uherském Brodě, nevím, a na rozhovor máme normálně 2,5 minuty v těch událostech a oni jí řekli, mluv dál. No tak s ním ten rozhovor natáhla na nějakých 7 minut. Nikdo si toho nevšiml, protože byla to závažná událost. Já jsem s ní dělal důležitý legraci, měl bych dostat pokutu za to, že takhle dlouhý rozhovor, samozřejmě jsem myslel na sásce. Skvěle to zvládla. Nikdo si toho nevšiml, protože vyhodnotila, že jí řekli, ještě se s ním dál bav. Neměla připravené další otázky, ale byla schopná se s tím člověkem dál bavit. Mimochodem, když jsem zmínil tuhletu tragickou událost, tak taky typická chyba. Ten člověk zavraždil, prosím pěkně zavraždil, ne, zastřelil, zabil, zavraždil. Zavraždil 8 lidí a poté zastřelil sám sebe. O kolika obětech tam budeme mluvit? Stoprocentně. Já si dokonce myslím, že tam budeme mluvit i o 8 mrtvých. Protože to, jak tenhle ten člověk skončil, mě absolutně nezajímá. 8 mrtvých a zastřelil se i ten člověk. Jako sčítání obětí, typický příklad, taky občas to děláme. Že sečteme oběti a jejich vraha dohromady. Jak tehdy spadlo to letadlo, co ten blázen napálil do té skály někde ve Francii, jestli pamatujete. Na palubě bylo 150 lidí, přesně. Podle mého názoru, ale musíme říct, že na palubě zahynulo 149 lidí. Zahynul taky vrah, který to způsobil. Ale nemůžeme je sečíst dohromady. Prostě to není 150. To je jen tak jako aby řeč nestála. Tak, a teď se podívám, kolik je hodin. A položím otázku kolegům, jestli máme tu techniku v pořádku nebo ne, že bych vám chtěl něco pustit, ale pokud ne, tak asi ne. Můžeme to zkusit nějak zprocesovat? Omlouvám se. Byste tam houkla. Půjde nám to, nebo nám to nepůjde? Půjde to tak, jak to šlo předtím pouze. Lépe ne. No jedno video je z i vysílání a 2 videa jsou z YouTube. To nebylo z YouTube. To, co jsem pouštěl, bylo z i vysílání České televize. Čiže to je ta horší varianta ještě, jasně. No, dobře, no. Tak mě moc mrzí, protože součástí toho vždycky se omlouvám.
jsou ukázky, abychom si ty věci mohli říct na konkrétním příkladě. Co vám nebude vadit? Chcete ten špatný zvuk? Dobře, ok, fajn. Zkusíme to. Tak. A, taky výborně. Jmenuji se Ultima. Zavřeš mě jednou rukou. Tlak dáš podle symbolů a rozhodně nic nepřipadí. Já opravdu se omlouvám, ale jako technologie neumím. Outou spolu. Balíček pro rodiny. Neumím to asi zařídit tohle. Celou stránku, tak skvěle. Stačí takhle nebo úplně znova? Úplně, já to dělám úplně znova, jo? Úplně znova to udělám. Znova, zkusíme podle data, zkusíme 17.10. Zkusíme. Události komentáře. Zkusíme. Pustíme si ještě nějakou reklamu. Když po vás jdou záškodníci, spolehněte se na životní pojištění. To jsem neměl. Ta účast ČSSD ve vládě, že by se měli sociální demokrata bude skutečně ta sobota, jednání středního výkonného výboru. Nicméně tyto hlasy o tom, že by se měly obměnit, nebo že by se měla obměnit nějaká část ministrů, ty zaznívají hlavně z té platformy, která se sešla tedy včera. On to byl jeden ze závěrů, který právě navrhoval. Tím způsobem o tu důvěru pravděpodobně v sobotu řekne a u sociální demokracie zaznívají i hlasy, že by třeba směrem právě k Jiřímu Zimolovi mohla být vyslovena jakási nedůvěra. Mám jednu extrémní situaci, ve které jsem se ocitl před necelým měsícem. Můžete mě za to klidně sepsout, že vám to přišlo moc, nebo pochválit, že to bylo správně. Je to otázka názoru samozřejmě, ale chci vám ukázat situaci, do které se moderátor může dostat a jakým způsobem ji také může vyřešit. Víte, oni ti politici žijí ve svém světě, oni jsou zvyklí na to, zvlášť politici, kteří mají nějakou funkci, že jim nikdo neoponuje, že si na ně nikdo nic nedovolí. A také jsou zvyklí žít ve světě tajných dohod. A mají pocit, že když se na něčem s někým dohodnou, tajně, takže to je tajné. Česká televize neuzavírá žádné tajné dohody. K čemu došlo? Chtěli jsme, aby proti sobě ve studiu seděli dva členové sociální demokracie. Dva členové jedné politické strany. Protože jeden z nich hájí vedení politické strany ČSSD a druhý je proti tomu vedení a tvrdí, že to vedení by mělo konat jinak, odstoupit a tak dále. Dvě znesvářené strany to jsou. Připadá mi naprosto legitimní dvě znesvářené strany pozvat do jednoho studia. Není to obvyklé, není to časté, ale proč ne? Co je na tom špatného? Je to atraktivní pro diváka, pro voliče té strany. Ta strana má sice 7% podporu, ale to nevadí. Je to pořád relevantní politická strana. To prosím říkám fakta. Je to relevantní politická strana. Je to politická strana, která spolu definovala moderní Česko za posledních 30 let velmi výrazným způsobem. Neříkám s jakým znaménkem, ale spolu definovala. Tak proč by lidé neměli vědět, že v ní je takový velký spor? No a my jsme tedy chtěli pozvat dva zástupce. Zástupce té platformy řekl, že mu to je jedno, že bude někde na Jižní Moravě a že si bude povídat přes telemost absolutně s kýmkoliv. Zástupce vedení ČSSD řekl, že v žádném případě s ním do studia neusedne. Že pokud chceme takovou debatu, tak nejprve bude mluvit on a pak ten druhý. Samo o sobě je to trošku na hraně, ale dobře, chtěli jsme to téma. Tak jsme na to přistoupili. Dokonce, když se nám nabídl jiný významný člen ČSSD, že mu nebude vadit mluvit proti tomu, bylo to velmi atraktivní, jsou to dva členové ČSSD, kteří se vzájemně nenávidí a stačí si to vygooglovat.
nebudu je jmenovat, ale dejte si do Google Dienstbier Škromach a vyjdou vám neuvěřitelné jako urážky vzájemné, jo? A my jsme přesto řekli, ne, ten člověk, který nám slíbil, že přijde do studia, jede z Pardubic, pravda za peníze pardubických daňových poplatníků, protože je to pardubický hejtman, takže služebním vozidlem, ale to nevadí, přijede. Bude ochoten večer přijet do Prahy, 10 večer, a diskutovat s námi o té situaci v ČSSD. Tak mu vyhovíme, zrušíme toho Dienstbiera a vyhovíme mu a toho pana Škromacha bude mít až potom. Přistoupili jsme na to. Skutečně jsme na to přistoupili a udělali jsme to tak. A co se nestalo? Na úvod pořadu jsem řekl, že budeme mít dva zástupce ČSSD, ale jeden z nich řekl, že nechce mluvit proti tomu druhému. Co jsme řekli? Lhali jsme? Ne. Řekli jsme absolutní, krystalickou, čistou pravdu. Řekli jsme pravdu na začátku pořadu, že tam ten jeden s tím druhým nechtěl diskutovat. Nic víc jsme neudělali. Řekli jsme pravdu. Česká televize říká pravdu. Teď se pojďte podívat, jak vypadal rozhovor s tím pánem, o kterém jsme řekli pravdu. Vladimíre, děkujeme za informace, ještě se společně spojíme. Mým hostem ve studiu je teď Martin Netolický, místopředseda sociální demokracie. Vítám vás, díky, že jste přijel. Večer. Jaký je oficiální vztah vedení ČSSD k platformě Zachraňme ČSSD? Tak. S dovolením, víte, co jsem si teď dovolil? Položit otázku. Mimochodem otázku, která nebyla yes, no question, ale byla to otázka jak, jaký, co, kde, kdy, proč. Tento typ otázky. Normální otázka, na kterou se má odpovídat. Položil jsem prostě otázku. Ne? Jestli mohu, já nejdříve zareaguji na ten úvod, protože já jsem skutečně odmítl tady konfrontaci dvou členů sociální demokracie. Já myslím si, že není úplně korektní, pokud v tomto studiu proti sobě sedí sociální demokrat a sociální demokrat. Sedí tady. Jenom rozeberme si tu větu. Já chci zareagovat na to, co zaznělo v úvodu. Já jsem skutečně odmítl sedět proti sociální demokratovi. Vždyť jsme vám vyhověli, vždyť tady není. Vždyť jsme to udělali tak, jak jste chtěl, člověče, tak o co jde? Já jsem až za chviličku pochopil, o co jde, samozřejmě. Nedošlo, jako, já jsem vůbec nevěděl, co ten člověk říká. A pak vám řekne, že je nekorektní posadit proti sobě dva sociální demokraty. A kde ho máte? Vždyť jsme vám pro boha živýho. Tak my jsme, dramaturgie České televize vyhověla tomuhle člověku v tom, co chtěl. A on nám za to nadává ještě? Vůbec jsem to nepochopil. Jako, než mi to došlo, samozřejmě, o co jde. Jo? Mě to za chviličku mi to teprve došlo. Vidíme tady víc než jednoho sociálního demokrata. V tom úvodu zaznělo, že odmítl, já vám řeknu, z jakého důvodu. No odmítl. Já si myslím, že... Tak a pozor, jo? A v tuhle chvíli samozřejmě máte několik možností. Tak třeba devadesátkově sklopit uši. Poslušně sklopit uši. Ne, já to dělat nebudu. Já to prostě dělat nebudu. Dokud já budu sedět na tomhle místě, já to dělat nebudu. A není to nic proti tomu pánovi. Mně ten pán je úplně jedno. Mně je úplně jedno, kdo tam sedí. Je mi úplně jedno, z jaké strany. Věřte mi, je. Ale ve chvíli, kdy napadne Českou televizi takovýmhle způsobem, navíc nelogicky, bylo nekorektní, co bylo, jako, když jsme, pojďme si to dál. Je potřeba je. Počkejte, tak já jsem se vás na něco zeptal. Promiňte, pane Netolický, já jsem se vás na něco zeptal. Já jsem se vás na to ptát a vy ještě předtím, než tak říkáte, že je nekorektní posadit sem dva sociální demokraty. Já tady proti vidím sobě, jednoho určitě. Sociálního demokrata. Já si myslím, ale že ten úvod nebyl úplně korektní. Čem byl korektní? A už chtěl jít pryč. V tu chvíli mi to teprve došlo. Aha, ono mu vadí, že jsme řekli tu pravdu. Mimochodem poenta příběhu, přeskočím. Potkal jsem 27. října jednoho nejmenovaného vysokého představitele ČSSD a ten mi říkal, no bylo to nekorektně. Říkám, vodní. Ne. Říkám, co tam, tak mi to konečně vysvětlete. No neměli jste to prozrazovat, jo? Celý ten problém byl, že mu vadilo, že jsme prozradili tu pravdu, že jsme ten deal prostě vyzradili. Ale nemohl říct, vadí mi, že jste vyzradili tento deal, protože to jako nejde. Co na tom je špatného? To nebyl deal. Tak pane Netolický, mám teda svatosvatě slibujeme, že se to nikdy nikdo nedozví, že jste nechtěl proti tomu Škromachovi sejít. Budeme o tom mlčet, jo? Společně, máme společnou dohodu tajnou. Nic takového nebylo. Prostě řekl, nechci proti Škromachovi. OK, tak budete bez Škromacha. Tečka. Nechtěl být proti Škromachovi. Proč bychom to nemohli říct? Pro boha živého. Je to ohrožení státního tajemství? Tak já chápu, někdo je hejtman, má hejtmanství, tam mu všichni prostě poklonkujou. Ale Česká televize mu nebude poklonkovat. Proč by to dělala? Já jsem to v tu chvíli ještě nevěděl. Ano, pak mi to potvrdil nejmenovaný člen vedení ČSSD,
mi řekl, no to já teda beru, takže nějaká dohoda se nevyzrazuje. Proč by se nevyzrazovala? My ale s váma neuzavíráme žádný dohody. My s váma neděláme žádný kšefty, my nechodíme nějakýma bočníma uličkama. To prostě dohoda byla, proti netolickýmu nebude Škromach. Dohodu jsme dodrželi. No dodrželi, tak v čem je problém? V čem je ten problém? Mimochodem, já přiznávám, že jsem v průběhu té debaty měl připravenou otázku. Netušil, že začne takhle. Měl jsem na něj otázku, kde jsem to v té otázce měl. Mimochodem, proč jste nechtěl s panem Škromachem, který je připravený na Jižní Moravě za chviličku mluvit, s ním mluvit? A v případě, že mi to vysvětlil, tak bych mu řekl, mimochodem, pane hejtmane Netolický, nechcete si to ještě rozmyslet? My nemáme, jako, jsme připravení, že to propojíme. Kdyby řekl ne, tak řeknu OK, nebudu vám to nutit, je to vaše rozhodnutí, respektuju to. To jsme měli připravené. A zase, bylo by to nekorektní. Uznávám, bylo by to docela pro ně nepříjemný, ale nebylo by to porušení žádných psaných ani nepsaných dohod. A rozhodně ne nekorektní. Pojďme dál. Počkejte, v čem nebyl korektní? Nebyl korektní v tom, že se domnívám, že ve studiu České televize nemají diskutovat dva sociální demokraté. Jestli dovolíte, tak... Nebyl korektní v tom, co se nestalo. To je přece nesmysl. Chápete? To je lež. Tohle už je teďka lež. On říká, že něco nebylo korektní. Úvod nebyl korektní v tom, že nemají sejít, ale nesedí. A teda teď už opravdu a mluví o tom, jak máme dělat debaty. Takže dva body za A. Tak o tom, kdo bude diskutovat ve studiu České televize, rozhoduje Česká televize, nikoli v Česká sociální demokracie. Děkuji vám. To za A. Za B. Řekli jsme, já budu citovat to, co řekla Světlana přesně, aby to bylo stoprocentní. Nebo jsem to říkal já možná, omlouvám se. Spolu ale sedět nebudou, to jeden z nich odmítl. Tím jedním jste vy. Co je na tom nekorektní? A že jsem mu zopakoval přesně to, co jsem řekl. No. Protože jsme se dohodli na tom, že každý vystoupíme samostatně se svými názory, že konfrontace dvou sociálních demokratů v České televizi není úplně standardní. Takže je to pravda. Tak proč říkáte, že jsme řekli něco nekorektního, když jsme to řekli přesně tak, jak to je? Já se domnívám, že když se vrátíme... Jo, měli jsme to nechat pro sebe, takhle to mělo být. Teď mě to teprve trklo. Přiznám se vám, že až teď mě to teprve trklo. Já jsem fakt nevěděl, o co jde. Přísahám, že jsem nevěděl, co ten člověk mi vykládá. Vždyť jsme to udělali podle něj. Až teď mi to došlo, ta pravda. Že mu vadí pravda. Že mu vadilo, že jsme podle pravdy řekli, že... Ale nemohl říct. Kdyby řekl. Víte, mě trošku mrzí, že jste na začátku řekli, že jsem nechtěl s panem Škromachem. To jste si mohli nechat pro sebe, to jste říkat nemuseli. No tak bych mu na to asi řekl jednu větu, něco ve smyslu, pane Tolický, proč bychom to nechali pro sebe, tím jsme neřekli nic, co není pravda. No neřekli, no dobře, no tak pojďme dál. To mohlo být za 20 vteřin vybavené. Ale ne, on nemohl poctivě říct, mně vadí ten úvod. On řekl, mně vadí ten úvod, co na něm. No, že nemají se, ale teď neseděj. A v tu chvíli jsme to začali cyklit, samozřejmě, už se to cyklí a můžete namítnout, že už jsme to měli skončit, ale já jsem nechtěl, aby na České televizi ulpělo, že udělala něco nekorektního. V podstatě problému. Ne, vy jste nás udělali z nekorektnosti, tak mě zajímá, jak jsme to měli udělat. Měli jsme to nechat pro sebe a neříci veřejnosti to, že jste spolu nechtěli mluvit? Ne, my jsme spolu telefonovali, takže já myslím, že není žádný problém mezi mnou a Zdeňkem Škromachem, já jsem s ním. To není řeč. Hovořila to považuji za korektní. A co jste považoval za nekorektní, když jste nás z toho obvinil? Víte, já mám pocit, že obviňovat někoho z nekorektnosti jen tak není úplně fér, promiňte. Já jsem hovořil s vašimi pracovníky a dohodli jsme se na tom, že budeme vystupovat každý samostatně, ano. Tak se děje, což si myslím, že je v pořádku. Ale co mám... To není v pořádku u všech čertů. Víte co, někoho z něčeho obviníte... A pak vám dokáže, že to, z čeho jste ho obvinil, se nestalo, tak mě řekněte, z čeho nás obvinujete. Tak mě to prostě řekněte. Ne. A pak přišlo nekorektní na tom úvodu. Tam se po čtvrté. Dobře, můžeme pokročit ne, dál? Ne, nemůžeme, protože dobře. Vy... Pokročit dál? No, tak se topí, že jo? Protože v tu chvíli... A mě to věřte mě. Prosím vás, věřte mě, že mi to nebylo vůbec, ale vůbec nějak příjemné. Nebylo mi to nějak milé, nějak příjemné. Neužíval jsem tu situaci. Ale nechtěl jsem, abychom odešli ze situace, kdy on řekne, no vlastně to bylo nekorektní, pojďme dál. Ne, on to nemoderuje. Pan Netolický, až si bude moderovat nějaké hejtmanské promluvy v Pardubicích a pozve mě jako hosta, ať to moderuje on. A tady ta role je obrácena. To je ta věta otázky, tady kladu já. Není potřeba jí říkat, je to zjevné, kdo tam klade otázky. Protože vy jste nás obvinil z nekorektnosti a v zápětí... Říkáte, že to korektní bylo, tak já tomu nerozumím. Domnívám se, že dva sociální demokraté v ve studiu České televize nemají takto přímo spolu diskutovat. Ale nediskutujeme. Protože...
tak to přímo, já nejsem speciálně, že jste to odmítl. A my jsme řekli, že jste to odmítl. Pokud vám vadí, že jsme férově a poctivě podle pravdy řekli, že jste to odmítl, tak nás nabádáte tedy ke lži, tak to mám rozumět, ano? Ne, já myslím, že jsme se dohodli na tom, že půjdeme po sobě, tak to je a myslím, že tak to je v pořádku. No ale vy jste řekl, že jsme něco udělali nekorektně a nevysvětlili jste co, to jsem... Konečně teda k nějakému rozhovoru, jo? Ano, bylo to nepříjemné, nebylo to milé, nevypadalo to vůbec hezky, jo? Já jsem se necítil v té roli vůbec komfortně. Nemám z toho vůbec radost. Jestli si myslíte, že mám radost z toho, že pan Netulický je doslova zbrocený potem, tak nemám. Jo? Jako já, to není můj cíl tohle. Ale zároveň nemůžu nikdy připustit jako moderátor, aby někdo si dovolil říct o mém zaměstnavateli, potažmo o mně, že jsem udělal něco nekorektního, když je to lež. Jako může mu připadat nekorektní otázka, může mu připadat moc přísná, moc tvrdá, ale ve chvíli, kdy on si vymíní, že to bude nějak, my to uděláme tak, jak on si vymínil, akorát to řekneme poctivě, a on nás obviní z nekorektnosti a není schopen pak doložit, dostal 5x možnost doložit důkazem, co bylo nekorektní. Není schopen, protože by musel poctivě říct, no nekorektní vlastně mi připadá jenom to, že jste to zveřejnili. To je věta, která by asi nebyla úplně dobrá z jeho úst. Tak musí hrát, že nekorektní je situace, která nenastala. Je to extrémní situace. Přiznám se vám, že jsem takovou zažil 3x, 4x za život. Jo? Tak. Jsme skoro na konci, že jo? Téměř. Já si myslím, že jsem vám řekl skoro vše, tak se budu rád chviličku odpočívat. Prosím. Jestli jsem to pochopil, no tak vy nesmíte prohrát, jestliže se začnete s někým hádat takhle? Já jsem se s ním nechtěl hádat upřímně, ale nechtěl jsem, aby to Česká televize hlavně prohrála, aby na ní ulpěl stín toho, že udělala něco nekorektního. To byla moje snaha. Jestli se mi povedla nebo ne, to si klidně zhodnoťte, klidně řekněte, že se mi to nepovedlo, já to beru. Ale ten cíl byl, abych odvrátil to, že jsme udělali něco špatně. To byl můj cíl. Mikrofon, prosím, asi musí běhat. Můžu se zeptat, jak to teda skončilo? Takže ten pán se na nějaký platformě internetový někde jako omluvil a řekl, že to asi, a že on si myslí, že nic, ale že teda jestli se někoho dotknu, tak se omlouvá. Nijak to neskončilo. A ten představitel ČSSD jiný mě pak řekl, mě prozradil, že jim asi opravdu vadilo to, že jsme to zveřejnili, tu dohodu. To je celé. Jakub Železný byl hostem 5. ročníku projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. Já bych to pouštěl i dřív, ale kolegové si nebyli jistí, že to funguje, tak se omlouvám teda. My vám děkujeme za to, že jste přišel a že jste tady s námi byl. Děkuju.